Jak popsat ten závěr těch posledních 10 minut, kdy, nebo vlastně 7, kdy jste to zvrátili? Tak my jsme s hlavou baráži ještě nevyhrali, jak se nepletím, takže bylo to náročné a tu třetí třetinu nám diváci verili do posledného momentu, skandovali a na nás se trošku ta energia prenesla, ale nebudem teraz tvrdit, že jsme verili, alebo tak dúfali jsme, ale dali jsme šťastný druhý gól a na tretí sme tam tiež tak potom dotlačili. Jihlava hrala dobre, majú šikovných bekov a moc to neodhadzujú, viac si to podržia, takže bolo to náročné. Samozrejme dostali sme ich podľa v tretí tretí a bolo to tým, že oni viedli 2-1, takže automaticky mi sa viac stiahli a našťastie nám to vyšlo. Dostanete se na druhý místo baráže. Teď máte to ve svých rukou, to znamená, pokud zvládnete poslední dva zápasy, Litvínov udržíte. No tak to bylo i před tímto zápasem, že když to zvládneme, tak to budeme mít v svých rukách. Bude to ještě náročné, když Vary už jsou tam, myslím, ne, tak nejsou. Takže to bude náročné a do posledného momentu. Musíme na to nadvezat dalšími zápasmi, jinak by tato výhra byla zbytočná, takže budeme se radovat chvíli. V pětok nás čeká další těžký zápas. Je to třeba o tom, že tohle vás může hodně nabít jakoby tu energii do těch posledních dvou zápasů, že opravdu tam už jste byli na odpis. Mm-hmm. No, tak může to tak být, ale musím si to usporiadať v hlavách. Aj dneska jsme spravili pár zbytočných faulov a oni ty presilovky mají dobré, vždycky se tam dostanou do tlaku a mají tam šikovných hráčov na to, takže Vary to isté, majú rýchly tým, mladý. Bude to náročné a budeme musieť korčulovať. Nechcem, aby to hovoril ako klišé, ale musíme sa im v tom korčulovaní vyrovnať a nejako tam obojovať. Jak to musí byť na vaše nervy teda? Tak jasné, že to je úplne iné mentálne nastavenie, keď hráte play-out a viete, že idete do baráže, takže to sú úplne iné zápasy a v tomto vás ten play-out tak úplne nepreverí, jak napríklad Kladno alebo Vary hrali celý čas na krv, aby sa dostali do tej baráže, takže je to náročné, každý to znáša nejako ináč. My sme prvú polku tej baráže, neviem, hrali s takými červenými očami a boli sme strašne moc vylučovaní a jako trochu se to otočilo, ale ještě si myslím, že bychom mohli být disciplinovanější. Jenom ještě ty litvínovské fanoušky, už jste zmínil, jak vás to tady vtáhlo do děl, protože tady to prožívají tak nějak rodině. To je pravda, no. Myslím si, že ne všade by se takto fandilo za takovéto stavu, protože jim jsme připravili veľa zklamaní naposledy. Doma jsme vysoko prehrali s Varami, prehrali jsme tu dokonce doma aj s Kladnom, ak sa nemýlim. Takže ľudia boli nahnevaní právom, platia si lístky za to, ale ako som povedal, tá energia sa na nás trochu preniesla a myslím, že bol to pekný športový zážitok pre nich.